Zuzana Malá, do Prahy 11. Víte, že jsme posílala všem, že jsem tady navrhovala bod, který tady teď zařadil pan radní Sedenke, abychom se bavili o územní studii okolí stanice metra Háje. Já však bych měla vlastně jeho zařazení jeden vlastně pozměňovací návrh a můj návrh zní, aby to bylo s projednáním. Ne bez projednání, ale s projednáním. Takže to by byl jeden bod, který bych ráda zařadila. A potom mám další, protože když jsem si četla jednací řád výborů, tak z toho vyplývá, že výbory by měly na zasedání zastupitelstva podávat informaci o činnosti výboru. Toto rada zřejmě opomenula. A proto doporučuji zařadit bod informace o činnosti výboru. Ten tedy vlastně by se mohl zařadit až úplně tedy na konec před ten bod 19. Děkuji. Tak děkuji za příspěvek a slovo má pan Souček, prosím.